Vážení spoluobčané, vzácní hosté, milí přátelé, krásný, dobrý adventní podvečer. Je pro nás ohromným potěšením, že jsme se i v letošním roce tady setkali tak v hojném počtu a právě v čas, kdy začíná ta předvánoční doba, ten čas adventu. Samozřejmě advent patří k tomu, abychom se na chvíli zastavili, sklidnili, zamysleli se sami nad sebou a po celou dobu kolem sebe rozdávali přátelství, dobrostatečnost, úctu a pohodu. Já vám samozřejmě, nejen jménem svým, ale jménem celého města, přeji tuto atmosféru nejen v době adventního času, ale i po celý další rok. Společně jsme se sešli, abychom slavnostně rozsvítili volarský vánoční strom. Adventu jistě neodmyslitelně patří při první adventní neděli rozsvítit první adventní svíci. Dovolte mi, abych společně s místostarostou města panem inženýrem Toušem rozsvítila tu první adventní svíci na pomyslném adventní věnci a hned poté slavnostně rozsvítíme vánoční strom. Vážení přátelé, přeji vám krásný večer, přeji vám krásný adventní čas a přeji vám krásný zbytek roku 2014.